Tak, já vás tady vítám u dalšího rozbalovacího videa. Přišla mi tato minikamerka, objednal jsem si z eBay, samozřejmě odkud jinut, za necelých 200 korun. Píšou mě tady 195 korun 46 halířů. Pochopitelně ta cena kolísa. Jo, teď je tady třeba za 217 korun. Takže to opravdu lítá. Je potřeba si najít třeba nějakého prodejce, který to prodává levněji. Takže kamerka přišla asi za 3 týdny, nebo za necelý měsíc, za 4 týdny. A přišla v takovéhle malé krabičce. Bylo to docela pěkně zabalený a už jsem si to rozbalil. A honosí se tím, že by měla umět natáčet Full HD 1920x1080p. A nahrává to ve formátu AVI, takže to budou celkem asi velký videa. Pak to umí nahrávat ještě 720p, 30 fps, to znamená 30 snímků za sekundu. Umí to i fotit ve 4:3. Podporuje to systémy. Tady je zajímavá informace o kapacitě baterie 200 mAh. Nemám vyzkoušený, jak dlouho to dokáže nahrávat. 5V nabíjení přes USB. A dají se tam strčit na moje klasické micro SD karty. Tak se podíváme dovnitř. Můžeme dát pryč a hnedka nás vykoukne ta kamerka a ve spod máme, to už je prázdný, ve spod máme návod k obsluze v čínštině a na druhé straně v angličtině, takže si to v rychlosti přečtu. Tady máme ty parametry, které jsem četl. Manuál pro nabíjení, pro nahrávání ve 720 a 1080, obrázky, focení. Infračervené přisvícení. No jo, fakt jo. Tady máme i infradiody, takže ty se dají zapnout. Motion detection, jo, to znamená pohybový senzor. Ha, pak tady máme kabel nabíjení a výstup video na televizi. Resetování, zapínání, vypínání. A jo, jasný, nastavování pomocí editaci souboru, který je na té SD kartě. Jo, takže pokud si tam chcete nastavit nějaké vlastní rozlišení, jo, nebo jak to má fungovat ta kamera, tak si napíšete prostě nějaký příkazy do textáku a ono se podle toho bude chovat. Tady se spíšu rozlišení 16:9, image proportion. Tam psali 4:3, tak kdo ví, jak to je. No. Tak, měříme si rozměry, protože to si myslím, že je to nejzajímavější na téhleté kameře. Takže takhle vypadá kabel. Takhle vypadá nějaký držáček. A tady je nějaká klipsna. Když si to dá někam třeba na oblečení nebo na něco. Samotná kamerka je fakt miniaturní, vypadá to celkem slušně a má rozměry 22, to bude asi kostička, jasný, 22, všude 22, jo, takže krychlička o 22 mm. Tady máme vypínací, zapínací tlačítko, který má víc funkcí. Tady máme M-kový tlačítko, který má taky svoje funkce, pak tady jsou notifikační diody, jo, která
signalizuje nabíjení a taky nahrávání a focení. Tady pak je slot na micro SD kartu. No, nic jiného k tomu asi není co dodávat. Opravdu pěkný rozměry. Dalo by se to použít na nějaké šmírování. Nevím, proč je tady ta páska. Jo, to je páska na zakrytí těch spojů, jo, protože můžeme se klidně podívat do toho. Jsem celkem zvědavý. Je tam jeden šroubek, který drží to krytí. Takže mrkneme, jestli se dostaneme někam dál. Dostaneme. A dostaneme se přímo dovnitř, já ji nebudu ničit určitě, nebudu to dostávat ven, ale tady je vidět samotná deska a celkem jako oproti té kamerce celkově je docela slušně velká ten článek, na kterým není napsaná kapacita, ale možná bych těch 200 mlíků věřil, těch 200 mAh. No, takže já to tam vrátím zpátky, je tady mikrofon, optika, pak tam je nějaký propojovací kablík a to je vše. Takže maximálně využitý místo, já to dám zpátky a budu s tím něco natočit a hodím to do tohohle videa.